Čuzlini, dneska si ukážeme zase Skyblock, 3. díl a je to se mnou? A Já neumím běžet, normálně, pokažeš tam. A Adrián mě na konci videa zabila, takže jsem se spavil tady. moc chytrý. No a jsem tam udělala takovýhle tělo pro golema, ale pak jsem zapomněla, že nemám Vínu. no. Takže jsem to dělala zbytečně. Já jsem někde viděla víno. No to mi je jedno. Viděla jsi, ale já chci, abys to viděla. Viděla, ale já chci, abys věděla, kde je. Neviděla. Já to dostala. Já to tady kopu. Proč? Já si blokuji. Já jsem chytrý. Vidíte, jak stavím inteligentně? Mě přesně stavby. Jdeme začít oba dva zároveň. Ten někdo zazděl. Kdo jiný? Ne, než Zula. Jaká Zuzla? To je čert z pekla, který se zpívá la la la. Aria. Ne. Míra mě. Au. Můj parkour asi nefunguje moc dobře, já už asi moc parkour neumím. Jo, Marta, dívej, tam je dýně, tam jsou dýně. Trole, dívej, tam jsou dýně. Aha, no tak já jsem... tak jedu mě někam jinam. Hej, zlato. Je zlato? Já vím, že plíc mám bod 5, ale to je jen. Už fakt nemám blok. Já mám a nedám. Já se tady natěžím. Hej. To byl. Já mám tady super brnko a když mě bouchneš, tak umřeš. Já to máš to. Jo. Vidíš? Takže to je dobrý. Takže už na mě nemůže. Když nakopu tohle všechno, tak bych měla mít bloky až do smrti. Mohlo stačit docela. To by stačilo, nemohlo stačit. Že když to se hej se. Vidíš, ty jsi zabila, to není můj. Hop. Core skill. Stavím. Troll stavit, no. Neviditelnost. Lalala, tady tuhle past každý zná. Vidíte, to takhle spadne a nemusel zničit, protože já jsem moc inteligentní. Co to je? Mám tady dobrý věci. Tahle mapa musí mít, jestli tohle mapu vyrobil jeden člověk, tak je dobrý. Ariel stavitel? Ariel? Vypereš mě prosím triko? Nejsi nahoru prasí prášek. Kde jsi viděla? Jo, tam. Ano, boj. Ne, to nebudu. To bude parkour. Hop. Teď. Já fakt nevím parkour. No, já vidím. Já spadl.
No. Hop. No to ty tam jdeš taky? Kam asi? Já taky, kdo bude rychlejší? Já budu rychlejší, já mám bloky. Já vyberu všechny rychle, než se tam dostaneš. Je na dýně? Proč? Je na dýně? Co je to? O, to je luxusní. To je hustý. Já si má jednou dýně. To stačí. Jo, máš tam jednu. To je jedno, úplně. Nestekej se. No máš tam, máš tam dvě a tohle video nebudu dávat. Dobré. To jedno bude. Haha. Co? Díket. A pak tě trefím a hej. Tak to bylo těsně. Utak! La, já nic, já muzikant. Hop. Ano, a je tu borec železňák. No já jsem nešel. No, čumíš, no. Já ti ukážu, kdo je tady borec Jak se ho dobu stavím. Tak ho zhodím ze světa. A tohle bychom už asi ukončili, ne? Navždy. Tohle sérii. Ne? Jo, tak jo. Jo. Já z toho? Prošel spadl. Tohle už ukončíme. Navždy. Třetí díl je konec. Když jste se ptali, kdo vyhrál, tak to byl já. Jo, já jsem vyhrál. Jen větší trik, tak ho koukejte. A bam. To byl hustý trik. Ano. A koukejte na tenhle trik, jo? Hopejom! To někdo neumí než já, tak? Zatím kus.